Petr Svoboda 7,75 při prvním startu, je to splněný limit pro Toruň, tak bude panovat spokojenost? Tak já jsem sem kašel opravdu jenom s tím splnit ten limit, protože jsem ještě v takový trošku ve skluzu v přípravě. Měl jsem takový pěti problém s achilovkou, že jsem si vzal nové boty a měl jsem otlaky achilovek, takže mě to bolelo, ale už je to v pořádku, ale stihl jsem jenom jednu, dvě techniky na překážkách, takže tady to bylo takový nutný zlo, abych prostě měl jistotu a klid. A mám vlastně ve středu ještě indoor gala meeting v Ostravě, takže určitě bych potřeboval trošku víc odpočinku a ještě nějaký trénink si zkusit, takže já jsem spokojený, to za prvý, a za druhý jsem rád, že to mám za sebou a můžu se připravovat směrem k mistrovství Evropy. Když se vrátíme k tomu samotnému běhu, jaký byl? Opatrný. Já bych to možná zhrnul do jednoho slova, no, opatrný. Prostě tam ani se nedá nic víc, jakoby já jsem chtěl hlavně doběhnout zdravý, aby mě nic víc nebolelo, než to, co je nutný. A jsem spokojený prostě. Jako opravdu ta bolest, to už je taková druhořadá věc teďka. U vás se ví, že máte vždycky ty nejvyšší cíle, tak naposledy v Bělehradě to byl bronz, tak jak vysoko si troufáte letos? Zase na bronz. Ne, já jdu do každé sezóny s tím, aby byla co nejlepší a každopádně si zase budu klást nejvyšší cíle, protože to byl vždycky ten bič na moji hlavu a zjistil jsem, že občas to zdraví je jenom taková berlička pro tělo a pro mysl i pro tělo, takže to, že mě něco bolí, beru, takže už s tím umím žít. Už jsem to myslím párkrát předvedl, že mě jen tak nějaký zranění nezastaví úplně třeba a vytyčím si samozřejmě takový lehce nereálný, pro mě je v hlavě reálný cíle. Možná si někdo bude ťukat na hlavu, ale to mi vůbec nevadí, protože takový hot já jsem a tohle to mě nutí prostě být lepší. No. Díky moc a ať se to povede. Děkuju mnohokrát.